na 4, stále pokračuje vyloučení Romana Červenky. Jeho trest se začal počítat právě až po skončení trestu. A pozor, je tu bitka Vašíček versus Vopat a tady to jsou dva hráči, kteří se umí porvat, ale vidíte, že Roman Vopat to je velký bijec a složil Vašíčka na záda. No tak Vašíček bude mít další památku na tuto sérii, tento otloukánek před kola. Ale teď se velmi odvážně pustil do křížku s Romanem Vopatem. Roman Vopat na nic nečeká a odchází do kabiny. No a podívejte se na Jiřího Vašíčka.